Vážení hostia, milí priatelia, sestry, bratia, mládež, deti, chcem vás srdečne privítať na dnešnej bohoslužbe. Chcem privítať aj všetkých vás, ktorí ste sa ku nám pripojili prostredníctvom internetu a tiež vám popriať Boží pokoj a Božie vedenie. Na úvod chceme chváliť nášho Pána Boha spoločnými piesňami. Poprosím mladých ľudí, aby prišli dopredu a budeme spievať tri piesne. Ku tretej vás poprosím, aby ste vstali. A na úvodnej modlitbe nás potom povedie sestra Peťa Prlič. Tam na plná vlá.
Stíšime sa na spoločnej modlitbe so sestrou Prlič. Tak, Pane Ježišu Kriste, ďakujem Ti za túto príležitosť, že si ma takto vyzval prekonať samu seba a ísť sa pomodliť pred všetkými bratmi a sestrami. Ty vieš, že mám trošku problém a celkovo v poslednom čase tak Ti malo dôverujem. A tak by som chcela poprosiť za seba aj za všetkých, ktorých sa to týka. Modlím sa za nás, aby sme mali naozaj silu, odvahu Ti a tú múdrosť Ti odozdávať každý okamih nášho života, každé rozhodnutie, každú prekážku, každú skúšku, aby sme si naozaj uvedomili, že Ty máš všetko vo svojich rukách pevne a že vieš a vieš dopredu presne, že si vševediaci, všemohúci a dobrý, tak sa modlím za to, aby sme si to v každom okamžiku uvedomovali a mali naše srdcia naplnené láskou Tebe a dôverou a pretransformovali to aj do svojej mysle, aj do svojho rozumu a jednoducho sa nechali Tebou viesť vo všetkom. Tak Ti ďakujem za Tvoju lásku a dobrotu, milosrdenstvo, že vyslyšíš naše modlitby a že ťa vôbec máme takúto nádej a môžeme sa s Tebou rozprávať a s Tebou zdieľať a naozaj, že si náš nebeský Otecko, ktorý nás vždy vyslyší a počuje a dohliada na nás. Ďakujem Ti za všetko. Amen. Amen. Tak ja prosím, aby dopredu prišli všetky naše deti. A dnešný príbeh si pre nich pripravila Lenka Kogutová, tak ja prosím, aby tiež prišla dopredu, ja odovzdávam slovo. Tak ahoj, milé deti. Už sme sa dlho nevideli, ale verím, že si ma ešte pamätáte. Aspoň niektorí. Tak ja mám na začiatok na vás takú otázku. Už ste zažili niekedy snehovú búrku? To je taká výchrica, silný vietor, snehové vločky všade lietajú. Zažili ste to niekedy? Kto to zažil, nech zdvihne ruku. Ešte nikto z vás? A zažili ste už sneh niekedy? Áno? Kto zažil sneh? Tak hore ruku. Tak, super. Tak aspoň sneh ste zažili. Ja mám dneska pre vás pripravený príbeh, ktorý práve bude hovoriť o takejto snehovej búrke. Tak počúvajte dobre. Dvaja pútnici sa šplhali po úzkej cestičke. Až doteraz museli odolávať náporom ľadového vetra, ale teraz sa rozpútala priam snehová búrka. Snehové vločky prudko vírili a narážali do skál. Obaja pútnici len veľmi ťažko postupovali ďalej. Dobre vedeli, že keď včas nedojdu do cieľa, stratia sa v snehovej záplave. Zatiaľ, čo im srdce tlklo až v krku a oči mali zaslepené výchricou, ich cesta viedla po okraji hlbokej priepasti. V tom počuli volanie. Niekto spadol do priepasti, nemohol sa hýbať a volal o pomoc. Prvý pútnik sa obrátil k svojmu priateľovi a povedal: "To je osud. Ten človek je odsúdený k smrti. Musíme sa poponáhľať, aby sme neskončili ako on." A pridal do kroku. Musel sa skloniť skoro až k zemi a čelil tak náporom silného vetra. Tomu druhému bolo nešťastníka ľúto a začal zostupovať za ním do údolia. Našiel zraneného, naložil si ho na chrbát a opatrne ho niesol nahor.
Už sa stmievalo a cestička sa začínala strácať. Pútnik, ktorý niesol zraneného na chrbte, bol celý prepotený a vyčerpaný, keď konečne uvidel svetlo svojho cieľa. Povzbudil zraneného, aby vydržal, keď tu o niečo zakopol. Pozrel sa pod nohy a nemohol uveriť vlastným očiam. Viete, čo tam bolo? Pod nohami mal telo svojho priateľa, druhého pútnika, ktorý tam zamrzol. On sám unikol rovnakému údelu len preto, že sa viac namáhal, keď niesol zraneného a stúpal s ním nahor. Telo raneného a zvýšená námaha mu dodávali potrebné teplo a tak zachránili aj jeho život. Takže, deti, mám pre vás také ponaučenie, aby ste nikdy neodmietli alebo nepremeškali príležitosť, kedy budete môcť niekomu pomôcť, pretože verím, že takéto situácie nám pripravuje aj Pán Boh, že nám posiela do cesty ľudí, ktorí potrebujú pomoc. A keď si niekedy nevšímame a myslíme viac na seba, tak tým ľuďom nepomôžeme a niekedy nás to spätne môže aj trápiť, že sme im nepomohli. Ale keď takým ľuďom pomôžeme, tak verím, že už každý z vás zažil nejakú radosť, keď druhému pomohol. Zažili ste to už niekedy? Kto zažil takú radosť? Už ste niekomu pomohli? Pomohli, super, tak to mám z vás radosť. Tak vás chcem povzbudiť, aby ste aj naďalej pomáhali tým, ktorí to potrebujú, pretože potom verím, že budú mať radosť aj tí ľudia, ale takisto aj vy. Budete mať radosť z toho, že ste im mohli pomôcť. Tak to je všetko a teraz si môžete sadnúť a môžete niečo pekné nakresliť. Ďakujem, Lenke, za poučný príbeh a ja ešte prosím dvoch z vás, aby ste mi prišli pomôcť a zoberáme dary pre potreby nášho zboru. Ďakujeme všetkým ochotným darcom, Pán, nech vás bohate požehná. Teraz sa chceme započúvať do piesne pre na chválu Pána Boha, tiež na potešenie všetkých vás a prosím skupinu Gospel Harmony.
smiem rozprávať stále s ním. Ja vrúcne za to ďakujem, že jeho sľubom veriť smiem. Keď chválim Pána slávneho a síl čerpám od neho, keď teba chvíľa prosieb mám, Svätým Duchom nech ja viesť sa dám. Nič viac iná smiem rozprávať stále s ním. Ja vrúcne za to ťa. Chceme sa tiež započúvať do odkazu z Božieho slova a dnešnú sobotu nám Božím slovom bude slúžiť brat David Kogut, ktorého medzi nami srdečne vítam. A skôr ako mu odovzdám slovo, urobím priestor, tak všetci na svojich miestach sa stíšime k tichej modlitbe. Chci vám popřát krásnou a Bohem požehnanou sobotu. Jsem rád, že tady s Lenkou můžeme být na takovou delší dobu, skoro na týden. Jsme taky rádi, že i tady můžeme spolu s vámi v tuto sobotu být, protože opravdu ten poslední rok a půl byl takový hodně zvláštní, že? Takové korona období. A já, když jsem uvažoval nad tím rokem a půl, tak jsem si říkal, že to byla dobrá příležitost zastavit se, přemýšlet o tom, proč některé věci v životě děláme. Zastavit se a přemýšlet nad tím, jak je na tom možná ta naše víra. Nevím, jak jste vy prožívali ten rok a půl a nikdo neví, co teď bude ještě dál, ale já jsem to využil k takové možná reflexi toho, co jsme možná dělali a byli zvyklí, že vždycky děláme. Mám taky dojem, že za ten rok a půl jsme si zvykli, že bylo spoustu nových věcí
Ale na druhou stranu už pro nás to není tak nové, už všechno víme, už to bereme trošku víc s nadhledem. A tak člověk zase má tendence si vytvořit takové zajeté koleje, že se někdy zpátky vrátí do toho starého zvyku, který měl, nebo do toho nového, který jsme si museli vytvořit, třeba nosit, že, roušky, respirátory, ale člověk si zase zvykne a ten život jde dál. A já bych vám chtěl dnes položit jednu otázku, která není jenom pro vás, kteří jste tady, kteří sledujete přes online, ale také tu otázku chci položit i sám sobě. Žijeme vlastní život nebo život v moci Ducha Svatého? To byla otázka, která mě poslední dobou dost provázela. Žij svůj život ve své síle, ve své moudrosti, jak já uznám za vhodné. Když se člověk setkává s tím, že na ten koronavirus a všechny ty opatření jsou různé názory, že mnohdy se jsme schopni i mezi sebou pohádat o tom, jak to má být. A já jsem si říkal, ale tak dobře, tak každý má na to nějaký názor, ale žiješ ten svůj život taky podle svého názoru, tak jak já si myslím, že to je nejlepší, anebo žiju ten život, já jsem to nazval v moci Ducha Svatého. Když mluvíme o víře, častokrát používáme různá přirovnání, takové metafory, jakože žít pro Boha, žít s Bohem, sloužit Bohu, nebo co Kristus pro nás udělal. Kdybych měl možná definovat, co je cílem křesťanského života, tak bych použil metaforu Kristus v nás. Ne vedle nás, ne jenom my pro něj, ale Kristus v nás. A myslím, že to je možné pouze skrze Ducha Svatého, že jinak to není možné. Častokrát v těch těžkých situacích se ukáže, jestli opravdu to je ten Bůh, kterého si přibíráme k tomu našemu životu, od kterého očekáváme tu pomoc, anebo jestli je to ten Kristus v nás, který se v těch těžkých chvílích projeví. A ono, když člověk chodí do sboru, dělá ty běžné věci v těch zajetých kolejích, které jsem zmiňoval, tak je lehké zapomenout nebo propadnout pocitu, že všechno je v pořádku. Vzpomínám si na to, když jsem začal pracovat jako kazatel v nástupní praxi a přestěhovali mě do Třince a rodiče jsem měl ve Frýdlantu, což je asi půl hodiny cesty autem. Tak jsem velmi rád za nimi jezdil. A když jsem tam tak jezdili navštěvovat, tak jsem si začal všímat, jak někteří ti dva sourozenci, kteří ještě tehdy bydleli s rodiči, tak jako mezi sebou trošku zápasí a hádají se o nějaké věci a já jsem si říkal, no, možná až budou jako já, trošku vyzrálejší, tak už se nebudou hádat o takové věci. A měl jsem pocit, že já už jsem ten vyzrálý, že už opravdu já se o takové hlouposti nepotřebuju řešit a hádat a myslel jsem si na tom, jak jsem jako dobře. Jo. Ale pak mi po nějaké době došlo, proč to tak je, protože tam s nimi nebydlím. A neřeším to, co řeší oni v té domácnosti a určitě Lenka by vám potvrdila, že po té, co jsme se vzali, tak se to projevilo, že jsme se museli zžívat, že jsme museli některé věci si prodiskutovat, no a v podstatě jsem byl na tom úplně stejně jako ti sourozenci. Ale co tím chci říct? Že i my jako křesťané mnohdy můžeme si zvyknout na mnohé věci a máme dojem, že žijeme pro Boha, že žijeme s Bohem, ale vlastně můžeme žít svůj život. Jsem vděčný Bohu, že i v posledních měsících mi ukazoval v mém osobním životě, že potřebuju víc žít s Bohem. Že víc potřebuju, aby Kristus žil opravdu ve mně. Byly to situace, kdy jsem na to nestačil já sám. Víte, když vám zavřou sbor, nemůžete se scházet, teda aspoň v nějakém období, tak člověk přemýšlí, co vlastně z té církve zbylo. Co je vlastně to ta církev? A tak jsem přemýšlel a říkal si, no tak zorganizovat věci umíme, že, v církvi. Na to jsme někdy dobří, když taky to dá někdy zabrat. Můžeme připravit programy, bohoslužby, ale je to církev? Došlo mi, že církev
je opravdu společenství, že to není jenom ta organizace. A na to, aby ta církev fungovala, tak opravdu potřebuje žít ne svůj život, ale žít z moci Ducha Svatého, aby Kristus žil v nás. Pokud totiž tu naši církev a službu založíme pouze na programech, které dokážeme udělat z té naší lidské přirozenosti, moudrosti, zkušenosti, pak to je ale pouze lidská práce, lidské dílo. Taková služba může být dobrá, ale bez moci Ducha Svatého bude jenom přirozená, tělesná. Pokud žijeme v našem životě pouze z našich přirozených schopností a sil, z naší vlastní moudrosti na to, na co stačíme, tak náš život je přirozený. Ale není to nadpřirozený život vedený Duchem Svatým. Pokud nás on vede, pak i ta naše služba se začne stávat nadpřirozenou. Že i my sami poznáme, že se odehrávají věci, které my sami nejsme schopni vyprodukovat, zorganizovat, připravit, nachystat. Že Bůh vstupuje do našeho života, že ovoce Ducha přichází a roste mezi námi. To byl takový dlouhý úvod. Já bych vás chtěl pozvat k tomu, aby jsme dnes se podívali na Ježíše jako náš vzor, který opravdu nežil vlastní život, ale žil život opravdu v moci Ducha Svatého. Pojďme tedy se podívat na jeho život. Za chvilku se mnou budete moct otevřít Lukášovo evangelium, ale dříve, než si otevřeme Lukášovo evangelium a 3. kapitolu a podíváme se na jeden krátký úsek Ježíšova života nebo začátku jeho služby, tak ještě mi dovolte to trošku uvést. Dřív než Ježíš začal cokoliv dělat, jakákoliv služba, veřejné vystoupení, tak prožil jednu důležitou životní událost. O tom jeho dětství toho moc nevíme, jenomže byl poslušným dítětem, akorát teda jednou se rodičům ztratil, ale to už byl ve věku, kdy už to tak bylo na hranici té dospělosti, ale jinak moc nevíme, jaký Ježíš byl. A tady ta událost, kterou chceme spolu otevřít, je v Lukášově evangeliu 3. kapitole a tam 21. a 22. verši. Je tam zaznamenán Ježíšův křest. A já bych teď chtěl spolu s vámi přečíst ten 21. a 22. verš. Lukáš 3. kapitola. Stalo se, když byl křtěn všechen lid a když i Ježíš byl pokřtěn a modlil se, že se otevřelo nebe. A sestoupil na něho Duch Svatý v tělesné podobě jako holubice. A z nebe zazněl hlas. Ty jsi ten můj syn, milovaný, v tobě jsem nalezl zalíbení. Proč Ježíš začíná tu svoji službu, to svoje působení, ten svůj život, který my známe, křtem? Potřeboval Ježíš křest vodou? Potřeboval být Ježíš očištěn od nějakého hříchu, který udělal? Protože Jan zval k pokání na odpuštění hříchu? Čiňte pokání? Potřeboval Ježíš činit pokání? Zajímavé je, že Ježíš opravdu bez křtu vodou a duchem neudělal ani jeden mocný čin, ani jeden zázrak, žádné veřejné kázání, přednáška, nic. Dokonce si říkal, potřeboval Ježíš křest Duchem Svatým? No, v Lukášově evangeliu víme, že Ježíš byl počat z Ducha Svatého. Takže teď mi promiňte takovou trošku doslovnost, takovou matematičnost, ale tak teda pokud Ježíš měl polovinu chromozomů od maminky a polovinu od Ducha Svatého, tak z poloviny byl Duch Svatý, jo, z té identity. Omlouvám se možná za přílišnou takovou jako dotahování detailu, které mnohdy nesedí, ale chci tím říct, potřeboval teda Ježíš křest Duchem Svatým, když byl přímo počat z Ducha Svatého. Proč?
Myslím, že Ježíš nám chtěl určitě zanechat příklad a že to udělal proto, aby se naplnilo písmo. Aby jsme si to spojili s tím, že opravdu Ježíšova služba začíná křtem vodou a Duchem svatým. Co následuje poté? Když se podíváme, tak od 23. verše je Ježíšův rodokmen. A pak 4. kapitola 1. verš řekne, Ježíš plný Ducha svatého se vrátil od Jordánu. Plný Ducha svatého. Ježíš je pak na poušti, je pokoušen a poté Lukáš zaznamenává ve 14. verši, Ježíš se v moci Ducha vrátil do Galileje a pověst o něm se rozšířila do celého okolí. Jo? Ježíš se v moci Ducha z pouště vrací do Galileje. Pojďme se trošku zamyslet nad tím Ježíšovým začátkem té jeho služby. Zkusme se jim inspirovat. Já jsem tam našel 4 takové věci, které pro nás můžou být přenositelné, pozbudující a možná i takový návod, co můžeme v našem životě udělat, jak napodobit ten Ježíšův život, jak nežít si ten vlastní život, ale žít ten život v moci Ducha svatého. To první, co jsem tam našel, tak byl opravdu křest. Křest vodou. Ježíš nezůstal sedět na místě, kde byl. On vstal a šel na místo, kde mohl být pokřtěný. A tak pro nás by to mohla být výzva. Vy, kteří nejste pokřtění, to je ten první krok. Jdi v životě tam, kde můžeš prožít křest. Dojdi na tohle z toho místo. Tím to začíná. To je úplný začátek. Rozhodnout se odevzdat svůj život Bohu v křtu. Ježíš to nemusel udělat. On nepotřeboval odpuštění, ale on přichází, aby dal najevo, já budu celé odevzdaný Bohu. Aby to lidé pochopili. Jo, možná v tehdejší době oni ještě netušili, že kdo Ježíš je, ale Ježíš tím dává jasný signál. Já se s tímto ztotožňuji. Ano, toto je správná cesta. Je potřeba činit pokání, odpuštění. Je třeba odevzdat svůj život Bohu. Nežít ten svůj vlastní, ale otevřít cestu pro to, aby Bůh mohl ve vašem životě začít něco konat. Pro nás, kteří jsme pokřtění, ta výzva úplně stejně platí. Protože i my potřebujeme mnohdy se vrátit na to stejné místo, kde jsme prožili křest a odpuštění, kde jsme prožili Boží milost. Protože pokud si myslíme, že je všechno v pořádku, tak si žijeme vlastní život. A potřebujeme se vrátit na místo v životě, kde můžeme podobně jako apoštol Pavel vyznat, nežijí už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sám sebe za mne. A na jiném místě apoštol Pavel přidá ten důvod, no Ježíš Kristus přišel na svět, aby zachránil hříšníky, z nichž první jsem já, říká apoštol Pavel. Velký apoštol Pavel. On si stále uvědomuje, on se stále v těch myšlenkách vrací ke křtu. On se stále vrací na to místo, kde si uvědomuje, Ježíš za mě zemřel. Já potřebuji odpuštění, já potřebuji odevzdat svůj život Bohu, protože ten první hříšník jsem já, říká Pavel. Ta aplikace v tom prvním kroku je taková, vrátit se ve svém životě, najít si chvíli čas, klid, stišit se a najít si prostor na to, kde znovu přijmeme nebo prožijeme, uvědomíme si, že potřebujeme záchranu z toho, že si žijeme vlastní život. Pro mě to bylo neskutečně osvobozující, když jsem si uvědomil, že právě proto Ježíš zemřel, aby mě zachránil z mého vlastního způsobu života. Jaký udělal druhý krok Ježíš? První krok přišel tam, kde mohl být pokřtěn, kde mohl tohle to prožít. Ten druhý krok Ježíš udělal to, že se modlil. Mě by strašně zajímalo, za co se Ježíš modlil, ale Lukáš nám neřekne. On se modlil a přijal Ducha svatého. Já bych tyhle dvě věci dal do jednoho bodu. Protože když se Ježíš modlil, ne když byl pokřtěný vodou, ale když se modlil, tak se stoupil Duch svatý.
Kdy se stoupil na učedníky Duch Svatý? Co dělali? No, když se modlili. Kdy se stoupil Duch Svatý na pohany? Poprvé. Kornélius a jeho přátelé. V tu danou chvíli asi se nemodlili, ale vy znáte ten příběh. Začal tím, že Kornélius se modlí, přijde posel a říká: Kornélie, tvé modlitby byly vyslyšeny. Běž a pošli pro toho Petra, Petr přijde a oni jsou naplněni Duchem Svatým, když to zkrátím. Víte, u nás v církvi to máme tak, že pokud člověk chce sloužit oficiálně, tak by měl být pokřtěný. A já to chápu a myslím, že to je zajímavé pravidlo a má svůj smysl. Asi nechceme, aby tady děti v dětské sobotní školce někdo učil místo z Bible o nějakých pohádkách a vyprávěl jim tam já nevím co. Takže ano, ono to má svoji logiku. Ale napadla mě taková otázka. Ten člověk je pokřtěný vodou a to nám stačí. Ale je pokřtěný duchem? A ještě půjdu dál. A já jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, no tak, a věděl to Ježíš, že byl jako pokřtěný duchem? Tak věděl, sestoupila holubice. Věděli to učedníci, že byli naplněni Duchem Svatým? Ano, sestoupili ohnivé jazyky. Věděl to Kornélius? No v tu chvíli možná ne, ale Petr a ostatní to rozpoznávají. A teď otázka pro nás. Jsi naplněný Duchem Svatým? Byli byste ochotni zvednout ruku a říct, ano, já o tom vím, jsem naplněný Duchem Svatým. Já to dělat nebudu, nechám vás v komfortní zóně. Ale žijeme si svůj život, anebo žijeme život v moci Ducha Svatého? Ježíš šel na místo, kde mohl odevzdat svůj život Bohu, vyjádřit to veřejně, vyznat. Ježíš šel na místo, kde se modlil a mohl být naplněn Duchem Svatým. To byl ten druhý krok, který Ježíš udělal. A tady vás chci pozbudit, protože sám Ježíš říká, no i vy lidé, i když jste zlí, tak svým dětem přece nedáte kámen, když prosí o chleba, ani hada, když prosí o rybu. Čím spíš Otec z nebe dá Ducha Svatého těm, kdo ho prosí. Pokud nemáme tu jistotu, že jsme naplněni Duchem Svatým, prosme o to. Já věřím, že dřív nebo později to přijde. Že Bůh tento slib splnil, že dokonce i na té modlitbě, i když si nejsme jistí, můžeme o to prosit a zároveň děkovat. Bože, děkuji ti za to, že mě naplníš Duchem Svatým, protože si to zaslíbil. Připomeňme Bohu, co nám zaslíbil. Dovolávejme se těchto zaslíbení, protože Ježíš říká, to je to nejvíc, co můžete dostat. Buďme v tomto možná smělí. Co se stalo dál? Dřív než Ježíš mohl opravdu sloužit a prožít takovýto život naplněný a vedený Bohem? Byl naplněný Duchem Svatým a to třetí? Zazněl hlas. Z nebe zazněl hlas. Ty jsi ten můj syn, milovaný, v tobě jsem nalezl zalíbení. Když Duch Svatý přijde, tak přináší i tu jistotu, že jsme Božími dětmi, že patříme Bohu. Přináší lásku do našeho života a mizí všechen strach a nejistota. To je strašně důležité, protože pokud chceme sloužit druhým lidem, tak musíme mít tu jistotu, že Bůh nás miluje, že jsme jeho děti. Protože buďte si jistí, tak jako v Ježíšově příběhu, první kázání, první vystoupení, první kritika, chtějí ho zabít. Pokud nemáme jistotu, že jsme Božími dětmi, že Bůh nás miluje, těžko budeme druhým lidem sloužit. Co se stane, když přijde první, jo, nějaká, něco uděláte, přijde bratr a hned vás skritizuje a řekne, to jsi udělal blbě. Tak se vás to dotkne a řeknete si, no, tak to já teda dělat nebudu. A nebo když lidi vám budou říkat, no hele, prosím tě, ty jako seš hloupej, nebo jako tolik peněz do toho investuješ, když to jako nemůžeš takhle dělat. Pokud nemáte tu jistotu té Boží lásky, že jste Boží syn, Boží dcera, pak to bude velmi těžká služba.
Proto Pavel říká, že všichni ti, kdo jsou vedeni Duchem Božím, jsou Boží synové. Nepřijali jste ducha otroctví, abyste se opět báli, nýbrž přijali jste ducha synovství, v němž voláme Abba, Otče. Sám ten duch svědčí spolu s naším duchem, že jsme děti Boží. Tohle je práce Ducha Svatého. Když on přijde, on vás v tomto ujistí. No, nemůžeme to jako nějak prohazovat. Aspoň tak se mi to jeví z Ježíšova příkladu i z příkladu apoštola Pavla, který říká, to Duch Svatý, on vám tu jistotu dá, že jste Boží děti. I Boží děti někdy se mohou cítit opuštěné, ale mohou prosit, Pane, dej mi poznat tvou lásku. Pane, prosím, buď mi blíž. Nebo mohou otevřít písmo, hledat a nacházet místa, která hovoří o tom, že jsme Božími dětmi. A jedno takové místo máme hned poté, co tady skončí povídání o Ježíšově křtu. Protože tam je Ježíšův rodokmen. Víte, kde ten rodokmen u Lukáše končí? Přesně tak. Čí byl Ježíš syn? No, nakonec, já to ještě vezmu o jedno předtím. Adama. A ten byl Boha. Čímž Lukáš chce říct, každý z vás můžete být součástí tohoto rodokmenu. Každý můžete být Boží syn, Boží dcera. To je něco, co člověk může přijmout. Přijímá to vírou a skrze Ducha Svatého. Tak, hurá, jdeme sloužit. V Ježíšově příběhu tomu ale tak není. Ježíš prožije odevzdání Bohu, vyznání, prožije znovu možná přijetí té Boží milosti, křest vodou. Ježíš se modlí a když se modlí, tak prožije křest Duchem Svatým, sestoupí holubice. Ježíš ví, že je naplněn Duchem Svatým. Hned na to přichází ujištění o tom, že je Boží syn, dokonce milovaný Boží syn. Mimo jiné i Pavel nás ujišťuje o tom, že jsme Božími milovanými dětmi, protože jestli Bůh neušetřil vlastního syna za nás, za všechny ho vydal, jak by nám spolu s ním nedaroval všechno, ptá se Pavel. Ježíš to ví a přijde další věc a to je cesta na poušť. Bůh nevzal v tu chvíli Ježíše zpátky a řekl, tak to stačí, dobrý, můžeš se vrátit do nebe. Ale Ježíš byl veden Duchem Svatým na poušť, do samoty, do pokušení, tam, kde to bude opravdu těžké. Ještě tam sice nebyli žádní lidé, ale bylo to velmi náročné. Myslím, že i Bůh nás takto chce vést na poušť. Protože pro Ježíše ta poušť byla důležitá v jednom ohledu. Aby si ujasnil, jaká bude jeho služba. K čemu ho Bůh volá. Nebo možná bychom to mohli říct naopak. K čemu ho Bůh nevolá. Ježíš nebude sloužit sám sobě. Ježíš to nebude dělat, jak někdo má představu, že by to mělo být. On to bude dělat podle Božího slova a tak, jak Bůh si to přeje. A ta poušť ho na to připravuje. A až teprve poté Ježíš jde a je použitelný pro Boha a žije život v moci ducha, a Lukáš zaznamenává, že Ježíš se v moci ducha vrátil do Galileje a tam začíná jeho služba. Tam začíná ten život, který Ježíš žil v té službě od odevzdání Bohu. Tam se to projevilo. Myslím, že tyto čtyři kroky Ježíš prošel nejenom kvůli sobě, ale i kvůli nám, aby nám ukázal cestu, jak nežít ten život podle sebe, ale jak ho žít podle Boha, jak ho žít v moci Ducha Svatého. Myslím, že pro nás je rozhodující otázka, co opravdu v životě chceme. Měl jsem možnost být tady v třídě mládeže, kde se řešilo vize, co opravdu v životě chceš, kam chceš jít. Chceme si žít vlastní život, anebo život, který je vedený Božím duchem. Život, který není o tom, že žijeme spolu s Bohem, ale že Bůh žije v nás. Ježíš, když odcházel, tak říká, to je to nejlepší, co může být, že já odejdu, protože přijde Duch Svatý.
A Duch Svatý není limitovaný na fyzické tělo, tak jako Ježíš byl. Může být kdykoliv, kdekoliv a v komkoliv z nás přítomný. Jenom bych se potřeboval ujistit, jestli rozumíte mojí otázce. Jestli opravdu chceme žít svůj život anebo život v moci Ducha Svatého. A tak mi dovolte povyprávět jednu takovou krátkou bajku v závěru. Okolo malého rybníčku sedělo 5 žabek. Každá z nich seděla na tom svém pařezu a tak se dívali na ten rybníček a přemýšleli. Ještě nedávno to byli malí pulci, a kteří se vylíhli v nedaleké kaluži, kteří tam plavali, ale už slyšeli od některých starších, že ten rybník, že to je fajn věc a že je mnohem větší, že tam je víc prostoru, je hlubší. A tak tam seděli a přemýšleli a říkali si, tak to bude paráda. Ale jak tam tak seděli, tak si říkali, no přece jenom je to hluboký rybník, ta kaluž je teplejší, tady ta voda bude taková studenější, může tam být nebezpečí, co když nás tam něco uloví, sní nebo sežere. A tak spolu diskutovali a přemýšleli o tom. A nakonec z těch 5 žabek se 2 rozhodly, že skočí do rybníka. A moje otázka zní, kolik žabek skočilo do rybníka? Můžete klidně říct? Tady slyším všechny. Ještě jsem slyšel 2. Je to trošku chyták. Ani jedna. Protože já jsem ten příběh zastavil v momentě, kdy oni se rozhodli. Oni se rozhodli. Víte, já jsem se hodněkrát v životě rozhodl pro něco. Ale málo kdy jsem do některých věcí vstoupil naplno. Ježíš nás pozývá nežít svůj život, ale žít život v moci Ducha Svatého. Myslím, že i ten jeho příběh je pozváním k rozhodnutí, ale mnohdy to rozhodnutí nestačí. A tak mi dovolte v závěru se spolu s vámi modlit za naše rozhodnutí, protože mnohdy víme, že bychom rádi, že bychom chtěli. Možná máme obavy vstoupit na místo, kde jsme třeba ještě nebyli, které jsme neprožili. A tak vás chci poprosit, jestli byste mohli udělat jednu laskavost, o tu vás opravdu poprosím a v těch dalších věcech už to bude na vás. Mohli byste zavřít oči? Všichni. Děkuju. Pane Bože, já ti chci poděkovat za to, že nám nabízíš víc, než my si dokážeme představit, víc, než si dokážeme přát. Víc, než kolik sami v naší fantazii si můžeme věci vymyslet a představit, jak to může být skvěle, tak ty máš pro nás připravené ještě víc. Pane, mnohdy ale jsme jako ty žabky, které se bojí, které se rozhodují, ale je těžké opravdu udělat ten skok, krok k tobě, protože tak jako ty si Ježíši řekl, že ten, kdo je veden Duchem Svatým, tak je to s ním jako s tím větrem. Člověk nikdy neví, co po nás budeš chtít, kam nás zavedeš. A tak mnohdy právě proto máme obavy a strach. A tak tě, Pane, chci za nás všechny prosit, aby si nám pomohl tento strach překonat. Aby jsme se nebáli jít na tvou cestu, kterou pro nás máš připravenou. Ježíši, tvoje cesta byla cesta kříže. Nebyla jednoduchá, ale byla v moci Ducha Svatého. Byla podle Boží vůle. A tak tě, Pane, chci prosit, aby i v tuto chvíli si každého z nás vedl o ten krok dál. Ty, Pane, víš, co potřebujeme, jestli se vrátit k tomu, té zkušenosti křtu, znovu k novému odevzdání se, k prozbě za odpuštění. Pane, víš, že to pro nás není jednoduché. Možná někteří z nás toto prožívají a prožívají tu radost ze života s tebou a já ti, Pane, za to chci poděkovat, za tyto lidi.
A chci tě prosit za ně, aby mohli udělat i ten další krok, aby mohli vědět, že jsou naplněni Duchem Svatým každý den. Aby toto spojení s tebou bylo obnovováno den ze dne. Aby bylo to pouto pevnější. Pane, chci ti poděkovat za to také, že skrze tvého ducha ty nám dosvědčuješ, že jsme tvými dětmi, že ti patříme. A že tak můžeme procházet s touto jistotou pouští. Možná jsou tady lidé, kteří právě procházejí touto pouští. A tak ti chci poděkovat za to, že ty Duchu Svatý jim dáváš tu jistotu, že patří Bohu a že není nic, co by je mohlo vytrhnout z tvé Boží ruky. A i když se dějí nepochopitelné věci, těžké věci, někdy doléhají rány, tak díky tobě, Duchu Svatý, můžeme vědět, že jsme tvými dětmi, že tvůj plán se vždycky s námi dokoná. A Pane, prosím, dej, aby jsme mohli všichni z nás projít touto Kristovou zkušeností, aby skrze Ducha Svatého si ty, Ježíši, mohl žít v nás a nežili jsme už my. Aby jsme nechodili tam, kde padáme do těch starých zajetých kolejí, ale aby jsme jeden druhého podpírali a stále usilovali o to, aby Kristus žil v nás. A tak, Pane, tě prosíme o to, aby si nám dal tu sílu vstát a jít. A tak chci i každého z nás i v tuto chvíli vyznat, když máme všichni zavřené oči a můžeme zůstat i v takové komfortní zóně. Chci poprosit z vás, kteří byste chtěli Bohu vyjádřit, že chcete v tom svém příběhu udělat ten jeden krok dál, abyste se postavili. Abyste nezůstali sedět jako ty žabky, ale abyste i svým postojem těla, i teď, když máme všichni zavřené oči a nikdo z nás se nedívá, abyste se postavili a vyjádřili Bohu své, ano, Pane, já chci, abys mě vedl dál. Bože, já ti chci poděkovat za tyto lidi, kteří se postavili nebo uvaží o tom, že se postaví. Pane, ty to vidíš. My, nikdo z nás to nepotřebuje vidět, ale ty, Pane, vidíš, co je v srdci a děkuji ti za to, že měli tito lidé odvahu se postavit. A chci tě prosit o to, aby si jim žehnal v jejich rozhodnutí, aby si je vedl dál, aby to byl tvůj Duch Svatý, který je naplní a povede. Pane, chci taky prosit za ty, kteří raději zůstali sedět. Ty ale, Pane, vidíš, co mají v srdci. Ty nikým nepohrdáš, ty rozumíš cestě každého z nás. Ty, Pane, i rozumíš tomu, že třeba ne každý se může postavit a stát, ale ty vidíš, co máme v srdci, i tu naši touhu. A tak tě prosím, aby naše touha nezůstala jenom touhou, přáním, rozhodnutím, ale aby si nás vedl a aby si v nás dokončil to dobré dílo, které si započal. Pane, chválíme tě za to, že jsi zaslíbil dobré věci těm, kteří tě následují, že jsi zaslíbil Ducha Svatého. Děkujeme za to, že nás povedeš i v těch dalších dnech. Chceme být tvými dětmi, prožívat z toho radost a sloužit druhým lidem. A tak, Pane, chceme i tuto modlitbu ukončit s vděčností a chválou na rtech. Děkujeme za to vše, co jsi nám dal i za to, co nám ještě dáš. Amen. Můžete se posadit. Ďakujem bratovi Kogutovi za službu slova, za to, že nám položil veľmi dôležitú otázku. Ďakujem nášmu milému Pánu Bohu. A sme v závere nášho dopoludňajšieho kázania, našej bohoslužby a budeme chváliť Pána Boha spoločnou piesňou číslo 95 a ukončíme našu bohoslužbu tiež modlitbou.
Veľký a svätý Bože, ďakujeme Ti za Tvoju veľkú lásku, za Tvoju milosť, za Ježíša Krista, ktorý nám ukázal príklad. Ďakujeme Ti za Ducha Svätého, ktorého nám chceš dať. A prosím, pôsob na každého z nás, aby sme otvorili svoje srdcia, aby sme otvorili tú bránu, ktorú máme mnohokrát zamknutú. Pomôž nám, aby sme sa nechali Tebou viesť, aby sme mohli to požehnanie, ktoré nám dávaš, aby sme ho mohli rozhojniť a odovzdať ostatným. Amen. Sme v závere našej bohoslužby a chceme sa s vami všetkým rozlúčiť, zapriať vám Božie požehnanie a Božie vedenie do nového týždňa.